Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are the worst enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze tří balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také pět párů návleků na prsty a jeden popsocket touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme na to, co nám přinesl dnešní patch, nebo update 9.5. Uh, jak už tady vidíme, uh, hnedka uh, přišla nám legendárka na Uh, Tohle je pokud se nepletu, poslední, nebo jediná desítka, která zatím neměla legendárku. No tak, už má legendárku. Uh, cena tady té legendárky, pokud se mi podaří teda na ní najet, tak uh, je 3000 goldů, což uh, je jedna z těch levnějších nově uvedených legendárek jenom takhle uh, pro začátek. Uh, já bych nejdřív udělal to, že bych si podl novinky, protože v novinkách. Máme kompletní rozpis uh, změn tanků a potom si ukázal všechny uh, další zajímavé nové věci, které nám uh, do hry přibyly. Uh, takže můžeme čekat nový festivalový vánoční kama. Zrovna tady to ukázané na tom Petno vypadá actually mega pěkně a uh, zkusím si ho uh, na něco vězdit. Uh, přidali nám tady uh, nějaký další kamufláže, uh, které jsou typický každoročně uh, pro vánoce a. Uh, uh, ta legendárka na to nebyla jediná. Máme tady třetí legendárku na padémku, což je monster, ale tady ten monster má animované zuby a očička, takže to vypadá tak, že se vám, že vám z toho tanku trčí zuby. O chapadlíčka, který se hejbou. Já jsem to kamo ještě zatím nekupoval, ale máme tady tohle kamo, máme tady legendárku na Tigra a na T28 Defendra. A právě už na zmíněného Bobžekta. E75, uh, pardon, uh, Kyler, tohle je Kyler, tohle to není E75TS, uh, legendárka na Kylera, a uh, to je všechno z nových legendárek. Taky nám přibyla nová kamufláž za prémiový účet, kterou si ukážeme za chvilku, a uh, nový klanový interface, který si taky ukážeme za chvilku. Celkem dostanku dostalo nějaký rebalanci. Uh, jsou to overall takový, řekněme, ne nějak moc uh, zajímavý tanky. Uh, 95 2 osmičkový americký medko, uh, dostalo lepší uh, pancíř za gunmantletem lepší reload a lepší power to weight. Panzer 58, a.k.a. Mutz, uh, se právě, pravděpodobně díky tomu, nebo kvůli tomu, uh, že byl Buffley objevil v shopu. Uh, lepší aim time o 100 víc HPček, uh, což je příjemná změna. Panther 2 dostal celkem pěkný rebalanci, plus 150 koní uh, motoru, ale bohužel minus 50 HP, ale uh, lepší reload a lepší přesnost. To znamená, že při expení Panthera 2 by neměla být taková bolest. Uh, KV4 dostala uh, rebalanci uh, svého stokového děla, uh, ty 107 a pak obou stokových 122. Uh, ty čísla můžete si pozastavit video, uh, přečíst si to sami a uh, asi se nebudu nějak věnovat úplně stokovým tankům nebo změnám uh, na stokových modulech, tak líp řečeno. Uh, typ 62 AK Dragon, můj nejhranější tank ve hře, uh, dostal o 15 víc koní uh, na tunu a troš... Uh, ne koní na tunu, o 15 víc koní, prostě výkonnější motor a maličko lepší přesnost. Uh, KV1 dostal plus 100 HPček, uh, lepší uh, turret armor, a samozřejmě, a to je asi to hlavní. Eh, Padebe, nebo hlavní eh, jedna z, z hlavních věcí tady toho peče eh, jsem na špatné straně garáže. Padebečko, moje nejhranější desítka, eh, můj miláček a nejenom můj, eh, velmi, velmi oblíbená desítka se konečně dostala eh, dočkala PBR remodelu. Vypadá takhle, vypadá mega pěkně. Dočil jsem se u, se, u sebe na Discordu, na serveru, že ten tank vůbec nevypadá PBR já si myslím, že vypadá a já si myslím, že PDB vypadá opravdu moc, moc pěkně. Mimo PDB, tak uh, PBRko dostali taky dva další tanky. Je strojka, která vypadá uh, celkem, celkem hodně v pohodě, sice tohle je stokový uh, look, ale je uh, strojka vypadá taky moc pěkně. A léve, který ho nemám v garáži, takže vám ho ukážu tady přes bedničky, otevřeme se obrovský kontejnery, léve a uh, vidíme ho tady fešáka. Ten léve je jeden za mě asi jedno z nejhezčích pbr nebo nejdetailněji udělaných pbr zatím ze hry. Ty kolečka, jak jsou vymodelovaný, je to úplně clean, krásně, moc se mi léve líbí. Mimo to, že taky léve vypadá jinak, tak dostal rebalance, nebo remodel i armor jako takovej. Možná jste už věděli. vyšly videa už nějaký, kde jsem ukazoval líky, a tady to, co budu popisovat, se dá najít u mě na Discordu v novinkách, ale léve potom PBR by měl mít velmi, velmi silný pancíř. A ta věž je silná, kolem mantletu ten, ten, stroj jde teďka velmi, velmi špatně probít, vrchní tak je taky hodně špatně probitelný a celkově já si myslím, že to léva trošičku vrátilo do, do mety, protože když jsem viděl ty screenshoty, kdy na léva míří je strojka, a ten stroj svítí má úplně kompletně všude červeně. Uh, myslím si, že léve bude zajímavý. Trošku mě mrzí, že léve nejde samostatně koupit, protože uh, se mi za prvý fakt líbí. Přece jenom vzhled tanku pro mě není úplně zanedbatelná záležitost. Uh, ale hlavně by mohl být opravdu dobrý. Takže až po léve koupit, já osobně uh, si ho koupím. Uh, tak jsme si mohli všimnout, tady ty, řekněme celkem pěkně vypadající vánoční garáže, ačkoliv musím říct, že jsem viděl, nebo že VGčko mělo v předchozích letech hezčí garáže. A abych byl úplně transparentní, moc se mi tady ta vánoční garáž nelíbí. můžete mi ho napsat do komentářů, jak se líbí vám nová garáž, ale fakt si myslím, že třeba loňské roky byly hezčí, takový víc Takový víc vánoční, řekněme. V shopu nám přibyla nová kategorie, když tady vypnu webku, tak tadyhle plechovka se štětcem a to je nová záložka, kde můžete koupit legendárky na stroje, který máte v garáži. Já jich tady moc nemám, jednoduchý důvod, já skoro všechny legendárky mám, na tomhletom účtu. jediná legendárka, kterou nemám, taky Morfo. Což je ale za mě hodně fajn věc, Uh, můžete si to tady projet. Taková vlastnost, která podle mě vůbec ničemu nevadí. Uh, lidi na streamu mi psali, že to je strašný, že to je bait goldů. Um, já v tom asi v zásadě problém nevidím. Uh, viděl jsem u třeba Juicyho, který moc legendárek nemá uh, Když tady má ten seznam Úplně plnej uh, Legendárek koupení, mně se to celkem líbí Můžete mi taky do komentářů hodit váš feedback Na právě tady tohleto A uh, Asi poslední důležitá věc O který jsem ještě, ještě nemluvil Tak jsou ty nový klanové Interfejsy, který vypadají takhle A vypadá to moc pěkně a konečně to cel, Celý ladí do Nebo prostě to celý ladí už, uh, už uh, s vzhledem uh, zbytku té hry, uh, třeba se statama a teda teda. takhle na první pohled uh, vidíme předělanou. Tady tu uh, obrazovku, tu úvodní obrazovku klanu, uh, novinky klanu jsou teďka takhle krásně uh, vycentrovaný. Jo, fakt vypadá clean, vypadá to pěkně. Uh, vidíme tady top 3 uh, z daného klanu. Na Winrate, Raid, na pod v rankedech a na klanovými mise. Samozřejmě předělaný je i seznam všech členů klanu. Vidíme tady staty, vidíme tady pozadí, který daný účet má samozřejmě klanový progres, ten se tady krásně ukazuje. A i tady to klanové zásobování. Bylo předěláno graficky, samozřejmě po grafické stránce. A. Uh, dole účast v turnajích. Vypadá to hezky, uh, a je to celkově takový o dost víc přehlednější. Za mě určitě fajn změny. Um, tak jo, tohle to by byly uh, takový první pohledy, nebo zajímavosti, nebo věci, kterými přišly nejdůležitější z nového peče. Do komentářů mi určitě můžete napsat, co vás zaujalo, co vám přijde nejzajímavější. No a uh, asi vám už jenom poděkuju za sledování v popisu všechny potřebné odkazy na můj komunitní Discord, uh, ostatně na všechny moje socials a taky na můj e-shop touchgear.cz, kde si stále můžete koupit poslední, ale fakt už úplně poslední kusy mýho merče uh, v celkem výhodném vánočním balíčku. Dalšíma Touchgear produktama, takže se na to určitě podívejte a taky určitě odbírejte můj extra kanál, odkaz taky v popisu. Děkuji, že jste koukali. Na, do komentářů mi hoďte, co vás zaujalo a my se vidíme u dalšího videa nebo nějakého streamu. Mějte se a zatím ahoj.